Než tu poklidu, budem se o tebe starat celý život. Nevím, jak tu ztrátu vydržet, ale drž se, však se jednou shledáme. Ty, jež jméno nemůžu z komerčních důvodů vyslovit, uvidíme se za hodinu. Auto, on mi tolik chybí, proč, proč se to muselo stát, kdo mi bude spravovat auto? Jako bych viděl auto, asi ne. Vidím dobře. Auto, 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 Já jsem autofaker. My se známe? Neznáme. Jenom vy mi můžete poradit. Našel jsem na internetu váš inzerát. Tohle jsem udělal dnes ráno. Měl jsem z toho dobrý pocit. Zničil PSPčko. Ano, nevím, co mám teď dělat. Klauny bude koukat. Patříš mezi nás. Vídej tady. Vídej na party.